Slavnostním přestřižením pásky se čtenářům otevřela zrekonstruovaná pobočka knihovny města Hradce Králové na Slezském předměstí. Přestavbou získala pobočka moderní prostory a bezbariérové sociální zařízení. Všem chci poděkovat, jak paní ředitelce a týmu správy nemovistostí, panu architektovi a všem tvůrcům, kteří se podíleli na tomto interiéru. Pobočka nabízí služby jak pro dospělé, tak děti. Disponuje bohatým fondem knih i časopisů a také lékotékou, která umožňuje si vypůjčit soubor pomůcek a didaktických hraček pro děti, jenž mají specifické potřeby či zdravotní handicap. Kolega můj říká, že je to malý zázrak a já s ním úplně souhlasím, protože když si opravdu představíte, že jsme mohli mít pouze vyměněné výlohy a máme novou knihovnu, tak vlastně díky vstřícnosti správy nemovitostí našeho zřizovatele, naší teda musím říct, nebo píly mých kolegů, vlastně je z toho vytvořena úplně jakoby jiná nová hodnota, tak z toho opravdu mám radost. První návštěvu knihovny po rekonstrukci si nenechali ujít desítky čtenářů a připraven byl i kulturní program. Obecní knihovna na Slezském předměstí vznikla v roce 1920 a v objektu Severky sídlí od roku 1970.